host Frekvence 1. No už není co prozrazovat, já už jsem to prozradila, naproti mě sedí paní Hana Zagorová, dobrý večer. Dobrý večer. Hanko, jsem moc ráda, že vás mohu přivítat také ve večerním vysílání. Vy tady na Frekvenci 1 pravda nejste poprvé, ale už je to dávno, co jste tady na chvilinku byla, tuším, že to bylo v dámském dopoledním klubu, je to tak? Ano, ale přece jenom je tady jedna premiéra a sice ta, že vás vidím takhle daleko, takže zaplať mámu, mám sebou brejle, protože takhle bych viděla opravdu jenom takový nečitelný obraz. A naše dvojité sklo se to ještě odráží, takže se vidíme jak v zrcadlové místnosti. To je pravda. Takže ještě jednou hezký večer a ještě jednou velký dík za to, že i vy jste o prázdninách našla chvilku času na to sem k nám přijít. No a zpravidla vždy na úvod se mých tady večerních prázdninových hostů ptám, jakže tráví prázdniny, co jim dělá dobře na srdci a na duši, jaký typ dovolených třeba volí. Byla už jste na dovolené na prázdninách nebo máte všechno před sebou? Jste odpočatá nebo naopak ve spěchu? Jak zpíváte také v jedné z vašich písniček? No, páni, tak to byla teda pěkná nálož otázek. To je otázek opět pousta dohromady. Ano, vyberte si a začneme. Dobře. No, my už máme se Štefanem dovolenou za sebou. Byli jsme 10 dnů na Malorce, bylo to hrozně příjemný, protože mně připadá, že tam není tak úporné vedro, protože já nejsem takový ten milovník 35 stupňů Celsia. Ne, musím říct, že ne. I když teďka ta týdenní změna je velmi příjemná. Já že už je, to bych ještě klidně týden vydržela, ale můj tatínek vždycky říkal, že když dorůstá měsíc, tak do té doby, než doroste, než je tady úplně tak, že bývá hezky, tak uvidíme, jestli se mýlil nebo nemýlil. Aha. A Hanko, když skutečně třeba domlouváte doma dovolenou, tak volíte takovou tu super odpočinkovou, anebo třeba ráda se vydáte na túry nebo na okruhy, já nevím, jeepem třeba do pouště někde na ostrově nebo vůbec do přírody, do pralesa. Jak vy vidíte svoji dovolenou? Co vy ráda zažíváte? Teď nevím, jestli bude Štefan rád, že to řeknu, ale my máme rádi dovolenou, opravdu dovolenou se vším všudy, žádný cestování, protože cestování máme za rok vždycky to dost. Hrozně moc a balení kufru a střídání hotelu, takže jsme rádi, když zůstaneme na jednom místě. No a v podstatě chodíme jenom do blízkých městeček, chodíme do nějakých kavárníček si sednout na kafé nebo na něco k pití. V podstatě si to užíváme tak trošku městsky, ne ano, tedy, ano, ano. Nemůžu říct, že bychom, samozřejmě, když je něco krásného k vidění, tak si uděláme výlet, ale určitě za ten týden těch výletů není víc než jeden. Minimum. Přesně tak, minimum. Musím říct. Máte dojem, že třeba tím také doháníte to, protože teď asi promluvím i trochu za sebe, ale za mnoho ostatních, kteří nás poslouchají, že doháníte vlastně to, že v roce pracovním normálně není až tak moc času večer si jít někam sednout, protože člověk stále někam spěchá, dohání se to, třeba se večer ani nepotkáváte, každý máte svou práci, takže konečně na té dovolené si společně vypijete příjemnou kávu, dáte si šampaňské vínko, zkrátka je čas. To tak. No musím říct, ale že my se potkáváme. Potkáváte se. Potkáváme se i přes rok, protože já jsem teď vlastně 4 roky nekoncertovala, což už teď se mi velmi krátí, protože v prosinci udělám vlastně 5 koncertů. Takže se potkáváme docela často, vlastně každý den a myslím si, že kdybychom se nepotkávali, takže by nám to scházelo. Já si myslím, že to je důležité samozřejmě potkávat se v životě lidském. Dobře, já vám poděkuji teď za toto úvodní povídání a samozřejmě spousta povídání nás ještě čeká, to těším máme před sebou. Se. Já. Už nám tady zvoní telefon, takže budeme si brát i otázky do vysílání od našich posluchačů. No jo, ale když už člověk povídá s paní zpěvačkou a muzikantkou, tak by se také mělo hrát. A já přiznám všem těm, kteří nás poslouchají, že jsme se domluvili na písničce Nešlap nelámej a tak je tady. Neřeknete třeba k tomu úvod, jak vznikla, nebo kde se vzal nápad? To vlastně ani nevím. Zkrátka náhoda. Jak vznikla, vím, že ji napsal Jiří Zmožek a pan Borovec napsal krásný text a já jsem byla moc ráda, že jsem ji dostala. A tady je Nešlap nelámej. Přišel jsi ke mně, jak by svával křídly. Ten, kdo slepě koně podání,
výhonky, když klíčí neznámé. Nešlap nelámej a Hanka Zagorová, která je naším dnešním večerním vzácným hostem. Já jsem se teď musela pousmát, vysvětlím hned čemu, nejenom vám, ale i našim posluchačům, když písnička končila a já jsem si vám dovolila říci, už to bude, už to končí. Vlastně vaší písničce, kterou vyznáte jako své boty, tak jsem si říkala, že třeba byste náhodou nevěděla, že už se rozsvítí červená. Tak tomu jsem se tady jenom tak potutelně usmála. No ale dáme se do dalšího povídání. Na prázdniny a na dovolenou už jsem se vás ptala vlastně v úvodu našeho povídání, ale docela bych se vás ráda zeptala, tam padlo vlastně, že 4 roky jste nekoncertovala. Mělo to svůj zvláštní důvod, protože CDčka vydáváte, písničky natáčíte stále nové a nové. Z jakého to důvodu? Bylo to jen tak proto, že třeba se vám nechtělo cestovat, protože ne každý třeba má rád cestování, že jo? Ono je to od hotelu k hotelu, je to přece jenom třeba půlroční šňůra. Musím říct, že jsem cestovala daleko víc, než bych cestovala za ty 4 roky, kdybych zpívala. Ale tohle bylo vele příjemné cestování, protože jsem jezdila se svým mužem vlastně po celém světě. Aha. A byla jsem tam vlastně jako doprovod, ale netvrdím, že jsem neměla sebou práci, ale práci, kterou jsem mohla dělat od stolu nebo někde na lavičce nebo někde v hotelu. Takže pro mě to byla vlastně hrozná úleva od normálního stereotypu, ve kterém jsem žila, já nevím, 20 nebo 30 let. A bylo to báječné taky v tom, že jsem měla čas si uspořádat myšlenky. Já jsem se totiž předtím cítila hodně unavená a najednou se mi začalo už i chtít na jeviště, protože já jsem si vždycky říkala, protože jsem to zažila vlastně třeba u starších kolegů, když byly takové ty koncerty, které jsem já měla hrozně ráda, kde bylo třeba 15 účinkujících nebo z branže vlastně to nejlepší, co vůbec se kde sešlo. Ano. Tak vždycky kolegové říkali, já už jsem ti tak unavený, já už bych nejradši s tím praštil. A tehdy já jsem jako mladá holka tomu vůbec nerozuměla. Spíš máte na mysli jako vyloženě tou prací, že to je jako jakýsi stereotyp? Že byla únava. Já se k tomu dostanu. Já jsem to vzala trošku s epickou šíří. A tehdy jsem si řekla, jestli ze mě bude hvězda, to jsem byla ještě hodně mladá, jestli budu zpívat tak dlouho, jako zpívají tihle lidi a jenom jednou mě napadne tahle myšlenka, že bych s tím nejraději sekla, že se na jeviště netěším, tak přísahám, že s tím opravdu seknu a zpívat nebudu. A musím se přiznat, že při té frekvenci, v jaké jsem dělala koncerty, já jsem dělala třeba 25 koncertů za měsíc, tak najednou jsem si uvědomila, že jsem urvaná, utahaná. No ano, 25 koncertů v měsíci, klobouk dolů. To se řídí poptávkou, že jo? To bylo v době vlastně největší slávy, kdy jsem za sebou měla 9 zlatých slavíků a tehdy vlastně ani se nedá z toho vlaku vystoupit. To vám řeknou v podstatě všichni tam, kolegové. Zítra tam. No a tehdy jsem si vyvrcholila to vlastně před těmi 4 lety a nahrál mi ještě osud, že jsem potkala Štefana, kterého jsem si vzala za muže, ale řečeno, on si mě vzal za ženu, takže se to náramně, takže to bylo opravdu snadné realizovat a já jsem si řekla, ne, jestli budu najednou mít pocit, že jsem si odpočinula a už se zase hrozně budu těšit a budu cítit deficit toho pocitu na jevišti, tak pakliže to ještě půjde, tak se vrátím. No a mám takový pocit, že letos to udělám. To jsem se chtěla zeptat, zdali už se dostavuje takový ten pocit, že je třeba se vrátit na jeviště, zase si zaspívat a popovídat s lidmi, zkrátka, jak se říká, z očí do očí, nejenom z desky a prostřednictvím obchodu promlouvat k vašim hudebním příznivcům. A propo, co chystáte třeba na podzim? Na podzim chystám přípravu právě toho zimního koncertu, protože to malé turné vyvrcholí v Lucerně 17. prosince. A spojujete to, nebo budete to spojovat s Vánocemi, nebo s takovou vánoční atmosférou už?
Ta tam bude v každém případě, ale nevím, ještě nejsem rozhodnuta stoprocentně, ale v každém případě, co můžu prozradit, to je to, že mými hosty bude Petr Rezek, se kterým jsem vlastně začínala, nebo téměř začínala kariéru, potom mládenci Standa Hložek a Petr Kotvald, no a samozřejmě se objeví Karel Wagner. Ano, ano. Já teď se omlouvám, teď jsem poslouchala jedním uchem, ale přepojíme si telefon, vypadá to, že je tady otázka na vás. Frekvence 1, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Jarda z Příbramy. Dobrý večer. Zdravím Frekvenci a všechny posluchače. Ano. A chtěl bych se paní Hanky zeptat. Slyší vás, ptáte se přímo paní Hany Zagorové. Ano, slyším. Já špatně slyším, veď? Tak, ale vy jste slyšet ve vysílání dobře, zakřičte na nás otázku a poslouchat už odpověď budete v rádiu. Bezvadný, jestli jste mohla taky někdy do Příbramy, po té čtyřletí pauze, a jestli byste tam potom mohli pustit písničku Anděle, která je nádherná. No, my to tady ukujeme. Uvidíme, jestli máme. Dobře, děkuju, naschledanou. Takže Příbram konkrétně, my děkujeme za telefon, za otázku, moc vás pozdravujeme do Příbramy, no a dáme se do takové stručné odpovědi, která je v podstatě určitě jednoduchá. Bude Příbram? V té pětici nebude, protože se tam nevejde. Bude tam Ostrava, Brno, Teplice, Plzeň a Praha. Aha, a takže Prahou to vlastně končí. Takže teď se to někdy příště, potom snad někdy později, příště. Třeba za půl rok nebo za rok. Dobře, a telefon se nám rozblikal znovu, zkusíme ještě jednou. Dobrý večer, frekvence 1. Halo, slyšíme se s někým? Ajajaj, možná, že nás někdo jenom zkoušel. Každopádně to bude turné, které vypukne v září. Kde pak, až kolem 10. prosince? To znamená, že to bude zase raz na raz den po dní. Každé dva dny. Že to máte naplánováno zkrátka dvakrát v měsíci. Ne, to by myslím, že nebylo dva dobře. Koncerty a tak to bychom mohli vystydnout během těch pauz a to si myslím, že by bylo špatně. Jste příznivcem takového toho stylu životního, že když se člověk dostane do varu, tak to má, ano. Má to práskat ano. Jedno za druhým, jak se říká, a potom zase odpočinek. A když odpočinek, tak radši další. Přesně tak, i když nemyslím, že bych byla nějak moc zvyklá odpočívat, to v podstatě i dovolené nám působí trošku potíže, protože zůstáváme 10 dnů někde ležet a říkáme si tak, co kdyby najednou teď někdo přišel, že za 10 minut se letí letadlo a že se musíme zbalit. Ano. Stihl by si to. No a to už víme, to už máme naučenou. Stihl i za 5. Přestože tam, kde jsme, je strašně krásně, ale nejsme zvyklí odpočít. Ano, ano. A když už tak trochu vlastně stále to naše povídání je protkáváno prázdninovými náladami, konec konců taky proč ne, léto je v plném proudu. Umíte balit a balíte ráda na dovolenou a vůbec třeba na koncerty, když jedete na turné? Jak to třeba vypadá, když Hanka Zagorová jede do Plzně na koncert? Garderoba se musí zabalit, všechno potřebné. Baví vás to? Umíte už to zabalit tak rychle, že skutečně během 20 minut do auta? To je rutinní záležitost. Je to opravdu. A i veliký dva kufry, který, když jedeme někam se Štefanem, který vozíme, tak to je skutečně dílem hodiny a půl. A prý balit umím, obvykle nezapomeneme nějaký věci, tak doufám, že jsem to tímto právě nezakřikla, že nezapomenu něco hrozně důležitého. Když se jede na koncert. A pro takové té třeba, já nevím, minulosti, když jste koncertovala více třeba než v současné době, stalo se někdy, že jste zapomněla něco důležitého? Stalo. Pro mě je třeba důležité mít sebou všechny texty, protože já si je před koncertem projedu. Jo? Jistě, protože když něco děláte několik let, nějakou písničku, tak chtě nechtě zapojíte mechanickou paměť a to je potom strašná tragédie, když najednou v té mechanické paměti vás najednou napadne a co to tam je v tom příštím řádku, čím ta věta začíná. Ale to určitě všichni známe, že z podobné profese. Ano, ano, je to pravda. Dobře, dopřeju vám teď v tuto chvíli opět chvilku odpočinku, nebo nám všem, ale jenom odpovídání, protože si budeme hrát, takže nebudeme až tak úplně moc lenošit. Já si myslím, že si pustíme písničku moc hezkou, jmenuje se Málo kdo ví, ale ta nemá původ v Čechách, ta má původ ve sluné letní Itálii. Ano, ta byla z repertoáru Drupiho. A natočila se mi už hodně dávno, ale myslím si, že je stejně krásná. Tehdy první verzi jsem natočila hodně dávno. Tuhle tu nahrávku, kterou si pustíme, jsem natočila před rokem. Já bych možná mohla ještě dodat, že si
teď už druhou písničku pustíme z CD disku, který se jmenuje Maluji zase obrázky, což je vlastně výběr váš. A já bych se mohla vlastně chlubit, ano, že mám už čerstvě natočenou Maluji zase obrázky 2 a že 10. září bude mít křest. Ale, tak o tom dáme také povídání. Ale teď ještě něco malinko k písničce. Málo kdo ví, v originále se jmenovala Sambario. Ano, Sambario. Tak. Drupy byl ve své době vlastně v takové té, kdy se tady až tak koncerty moc nepořádaly. Tady u nás, myslím si, docela populární. Konec konců i diskotéková muzika měla italskou populární muziku hodně ráda. Jak vy jste si našla vlastně cestu třeba k Drupimu a k italské písničce? Já si dokonce pamatuju, že vy jste Drupiho provázela Prahou. Byl o tom televizní pořad, to už je pravda taky pár roků, ale bylo to tak. No, já se přiznám, že jsem vlastně prý Drupiho tady u nás vlastně představila prvně. Úplně prvně. Aha, a zpívala jsem od něj 3 písničky a potom Prago koncert napadlo, že by ho mohli pozvat a že bychom udělali společné turné, nebo že já bych vystoupila jako host jeho koncertů. A při té příležitosti pan režisér Janko Roháč natočil dvojrecitál s námi, takže já jsem Drupiho, musím říct, docela znala a byla to velmi zajímavá spolupráce. Jaký byl jako člověk, jenom krátce? Úplně jiný, než jsem si ho představovala. Úplně jiný. Já jsem si myslela, že je to takový citlivý, oduševnělý člověk, přestože on tak nevypadá, ale já jsem byla přesvědčena, že to je v něm někde ukryto. Ale pak jsem zjistila, že je to takový normální kluk. Normální kluk, který rád fajn, zpívá. Normální ano. Kluk. No, tady to bude písnička, kterou vlastně on si skládal muziku sám, je to tak? Takže muzika není Nejsem si jistá, ale myslím, že ano. Myslím, že ano. Ale jinak každopádně Hana Zagorová a málo kdo ví. Když štíny se na střechách lámou a budeš zas sám. Málo kdo ví, ale já si myslím, že teď hodně vás, našich posluchačů, ví, že mým hostem ve studiu je paní Hana Zagorová. Slyšeli jste nejen písničku, ale posloucháte také naše společné povídání. No a Hanko, než se zase začnu tázat, já někdy i nezdvořile, omlouvám se, tak je tu telefonická otázka. Frekvence 1, dobrý večer. Slyšíme se, tam by měl být pan Vladimír z Čelákovic, je to tak? Ale, že by nás telefon pozlobil, tak se otázku nedozvíme. No, každopádně, moc mě to mrzí, do Čelákovic vás pozdravujeme, ale pokud se dovoláte, tak naše telefonní číslo je 54 35 34, má pražskou předvolbu 02 a zkusíme ještě jednou. Ale, to se nám to telefonicky nedaří. Uvidíme, jak se nám bude dařit dál. Tak třeba se strefíme nějakou odpovědí. Zkusíme do třetice teď telefon ještě. Frekvence 1, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Pavel z Kobrnic u Mostu. A podařilo se. Pavle od Mostu, zkrátka, já jsem nerozuměla městečko, ale nevadí. Máte otázku na paní Hanu? No, já bych chtěl nejdříve poděkovat vám, že jste Hanku do vysílání pozvala. A měl bych dotaz na Hanku Zagorovou. Slyší vás, ptáte se přímo jí. Z květnu mám hroznou trému. Nemějte. V květnu se konal koncert z Hotel Ambassador v Praze, kde vystoupily takové ty naše největší hvězdy, jako Kluci, Bílá Karalgota a další, mimo jiné i Hanka Zagorová. Točila to televize a měla by se z toho prý vydat i deska, takže bych si chtěl zeptat, kdy to bude v televizi, jestli už víte, a jestli víte něco o té desce, kdy by mohla. Představte si, náhodou vím, byl to takový tak, ten... Já se jenom zeptám, budete už poslouchat v rádiu odpověď? Budu poslouchat. Ano. Tak, mějte se hezky, pozdravujte u Mostu, já jsem nerozuměla přesně městečko. A dáme se... Městečko u Mostu, přesně tak. A dáme se do odpovídání. Takový ten koncert, který byl v Praze v Ambasadoru, to byla taková oslava Zdeňka Borovce, našeho předního textaře. A právě mi telefonovali a psali, že křest desky, která vznikla právě na tomto, nebo tedy na základě tohoto koncertu, bude, myslím, 21. Co je září? To září? Ne, co je to září? Října. A ten koncert, aspoň jeho velká část, by snad měla jít na Silvestra nebo o Vánocích, prostě v čase vánočním. Mm-hmm. Takže to by bylo asi na otázku odpověď. A zkusíme ještě další telefon. Dobrý večer, frekvence 1.
Slyšíme se do Ostravy až? No, dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Radek z Ostravy. Dobrý večer, Radku. No, Ostrava 1. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, můžete. Jak si jako, ještě, nebo jestli si pamatuje na Hloška s Gottwaldem, s Petrem ano. Reskem. Ano, ano, dáme povídání, budete už také poslouchat odpověď já jsem, v rádiu. Já jsem jako neposlouchal od začátku, takže jako nevím. Ještě jsme se tam nedostali, přesně tam míříme. Jo? Ano. Děkujeme za telefon, mějte se hezky. A pozdravuju Hanku Zagorovou. Ano, slyší vás. Díky. My vás zdravíme do Ostravy. No a v podstatě náš pan posluchač z Ostravy nám tak trochu nahrál, protože já jsem měla také v úmyslu se samozřejmě zeptat na takové různé spolupráce v té vaší hudební činnosti a určitě mnozí vědí, že jste spolupracovala se Standou Hloškem, Petrem Gottwaldem. Samozřejmě pár písniček se objevilo také s Petrem Reskem. Mimochodem Petr Rezek není to tak dávno také tady seděl, tam co sedíte vy večer, povídali jsme, zavzpomínali jsme, pouštěli jsme také písničky, které si myslím, že jsou všeobecně známé, které se u nás v rádiu hrají. Co vy byste řekla o takové té spolupráci třeba se zpěváky právě? No, já už jsem sice o těch třech maličinko mluvila, ale velmi ráda o nich budu povídat dlouho a dlouho, protože to jsou mý kamarádi, mám je moc ráda, ještě bych k ním přidala Karla Wagnera. A to jsou právě všichni ti, kteří se objeví na tom turné, o kterém už jsme hovořili. Ano, ano. No, s Petrem Reskem spolupráce byla báječná, moc si pamatuju. On je to totiž taky velmi citlivý a chytrý kluk. A Standa Hložek s Péťou Gottwaldem, tak o těch myslím, ty jsou v velikém nebo v širokém povědomí posluchačů a diváků, takže bych nechtěla chodit s dřívím do lesa, ale byl to úsek spolupráce, který, nebo úsek mé práce, který byl velmi, velmi příjemný, ráda velmi krásný. Vzpomínáte. Ráda vzpomínám a moc se těším na to repete, protože si myslím, že nám to navzájem docela dobře ladilo, což jsme se právě teď taky mohli přesvědčit, protože jsme natočili druhou desku, maluji zase obrázky a byli jsme překvapeni, jak snadno se nám zpívalo. To znamená, že když třeba i teď točíte vlastně výběr písniček, které třeba nejsou úplně nově napsané, tak se scházíte k novému natočení a sejdete se právě s těmi, se kterými jste spolupracovala. Nepoužívají se staré nahrávky, které už třeba vyšly na deskách před několika lety? Ne, naopak nově natočili jsme. Všechno jsme natočili. Oba způsoby jsou možné, ale ano, my jsme se přiklonili k tomu druhému, protože vznikly ve velkém časovém rozpětí a tam zvukově to nedělá dobrotu, to by asi posluchači nebyli spokojení. Už by to znělo trochu jinak. Přesně tak, ten zvuk je, se velmi, velmi změnil, zvuková technika velmi, velmi pokročila kupředu. Takže teď jsme natočili všechno znova a mám z toho docela radost. Tak to ráda slyším a samozřejmě určitě rádi slyší hlavně příznivci vašich písniček. Jak dlouho trvala třeba spolupráce, ať už s Petrem Reskem, nebo potom s Petrem Gottwaldem a Standou Hloškem? Tak zhruba rok, několik let dokonce. No, několik let, několik já myslím, že hodně dokonce. Let. Abych byla upřímná, tak kolik přesně let nevím, ale do příště se připravím. Příště se vezmeme s kalendářem. Fajn. No já myslím, že si můžeme pustit písničku, která vlastně je takovou výpovědí o vaší spolupráci v tuto chvíli ovšem s Petrem Gottwaldem a se Standou Hloškem. S Petrem Reskem tady určitě také potom najdeme nějakou společnou, když už povídáme o těch duetech. Ale teď to bude písnička, která je, alespoň já ji tady mám v našem hudebním rádiovém archivu na hitech z roku 1984. Utíká nám to, utíká a jmenuje se Jinak to nejde. A tady je originál, já se ještě zeptám, než se písnička rozehraje. Originál český či muzika? Ne, to muzika je převzatá. Převzatá muzika. Aha. Text samozřejmě, že je český a je to moc krásná písnička. Tak, není co dodávat, zkrátka poslechneme si ji a každý ať si udělá obrázek svůj, zdali je mu příjemná či nikoli. Tady je Jinak to nejde, Hanka Zagorová, Petr Gottwald a Standa Hložek, hit z roku 1984. Hana Zagorová, Petr Gottwald a Standa Hložek a společný triet s názvem. To bylo slovo, co já tý češtině dám. Společný triet, abych to dopověděla s názvem, jinak to nejde. No a máme telefon, dobrý večer, frekvence 1.
Hezký večer vám oběma, František, Praha 9. Dobrý večer, Františku. Paní Hanko, já bych vám chtěl samozřejmě pozdravit, poděkovat za písničky, popřát spoustu dalších a k tomu pevný zdraví. A teď ještě jedno přání, možná trochu drzí, když už jste měla ty 4 roky pauzu, tak byste mohla zase 2 roky pracovat. Jako koncertovat. Protože máte hodně příznivců a čekají na to. Ale paní Janko, já jsem si vzpomněl na jednu historku, jestli dovolíte, ona, já jsem vás v tom momentě, jsem si vás hluboce vážila, ocenil vás a připomenu. Když jste měla turné po velký zemi, bezesporu náročný bylo. A když jste se vrátila, tak ono se tenkrát slušelo a vyžadovalo v interview, že ten dotyčná bude mluvit jenom v superlativech, zkrátka jako o zemi, kde zítra je už včera, jo. No a oni to všichni, dá se říct, splnili, protože z toho zase chtěli získat nějaký další profit. A vy jste se tenkrát vyjádřila krásně, že se to odbyla jednou větou a sice jste řekla, byla tam strašná zima. A tím bylo řečeno absolutně všechno, skutečně absolutně všechno, nic víc jste nedodala a posluchač nebo čtenář z toho vydedukoval vše a za to jsem si vás vážil tenkrát. Tak ještě jednou děkuju a hodně úspěchů. Takže, Františku, děkuju. Otázka nebude, jenom... No, v podstatě ta otázka byla ta trochu drzá, aby ta 2 roky zase pracovala. Dobře. Pokusím, to bude záležet na vás. No, co pak, dneska asi už neplatí, aby jsme někam posílali petici, že jo? Ne, to určitě ne. Tak myslím, že cítíte a že je dost odezva, že máte skutečně spoustu příznivců. To jedině možná pánu bohu, to by nebyla špatná petice. Tak, Františku, děkujeme za telefon. Tak hezký večer. Ano, mějte se krásně, naschledanou, naslyšenou. Tak to byl pan František z Prahy 9. No a já už tady zase nervózně počítám minuty na hodinách, protože čas je neúprosný a vysílací hodinka je v podstatě hrozně krátká. Já bych ráda vlastně splnila i slib daný našim posluchačům, protože jsem už v úvodu vlastně večera krátce po 19. hodině říkala, že večer, na který vy jste se také tak trochu dala, ale v televizním vysílání, nikoli v rozhlasovém vysílání, má určité své kouzlo. Vy se o tom určitě rozpovídáte sama, ale přece jenom pojďme trochu představit váš pořad, který se vysílá vlastně pozdě v noci, tuším okolo půlnoci. Tak kolem 10:30, 11:00 začíná a končí. Je to 75, takže končí kolem té půlnoci. A jmenuje se? Jmenuje se Když nemůžu spát. Ano. A už ho vysíláme na ČT1 čtvrtý rok. A je to práce, která mě nesmírně baví, protože se mi zdá, že je prospěšná, aspoň jak vidím z reakce lidí. Dala jste se na to, protože nemůžete v noci spát? Nebo jo, vám večery učarovali? Já můžu velmi krásně a velmi dobře spát. Kde se zrodil nápad v tom případě? Já jsem přišla, nepřišla na to, ale uvědomila jsem si, že vlastně takový pořad se u nás nedělá a že to je škoda a že by bylo docela prýma otevřít tu cestu od televize směrem k divákovi. Ano. Ta je otevřená, ale naopak od diváka směrem k televizi, takže proto live kontaktní pořad. A oba dva směry, tam jsem tam. Přesně tak, ano, ten ano. První známý, ten druhý už nebyl tak moc známý nebo tak moc v povědomí a strašně jsem ráda, že ten pořad je úspěšný, že se na něj lidi koukají, že píšou spoustu dopisů. A pro mě má ještě další kouzlo a další takovou nutnost, že se můj mozek nezačne obřádat pavučinami, protože se musím na každý pořad tím, že tam jsou 3 odborníci ze 3 různých oborů lékařských, se musím učit. A to je ještě pro mě taková soukromá, takový povzbuzení, prostě musím se učit a učit. Na základě čeho si vybíráte své večerní hosty? Na základě něčeho. Řeknu si, tak tohle jsme tady dlouho neměli, tohle by tam mohlo být a ty 3 obory k sobě vůbec nejdou, takže tohle by přesně mohlo být ono.
Ano, ano. Hanko, stalo se vám někdy, já vím, že třeba televizní technika je podstatně složitější, že ta rozhlasová technika zase ale má tu výhodu, že je daleko živější. Kam ovšem mířím, že třeba já tady při večerním vlastně živém vysílání telefony mnohdy přepojuju okamžitě, bez toho, že bych vůbec věděla, kdo tam je. Stalo se vám někdy právě při tomto živém televizním vysílání, že ten telefon by byl zlý, urážející, napadající? Ne, zlý nebyl, musím říct, nebo někdy za ty 4 divný. Roky. Divný taky nebyl, ale už dvakrát byl takový velmi choulostivý, ale to je potom strašná legrace, musím říct. Protože já se domnívám, že pakliže vládnete, jako všichni vládnem, prostě aspoň trochu jazykem, takže se dá odpovědět vlastně na všechno. Ano. Skutečně. Ano, ano. Takže není proč se toho nějak obávat dopředu. A mě říkají, a co, už se tam budou ptát na nějaký sprosťárny. Jsem říká, no tak to jsem velmi zvědavá. A samozřejmě ptali se dvakrát po roce a vždycky o Vánocích. A bylo to velmi srandovní. Velmi srandovní a nemůžu říct, že by mě to nějak moc překvapilo. A můj mužíček to doma nahrával, tak a já pak musím říct, že přišla jsem domů po vysílání a Štefan se ještě pořád smál u dveří, protože on je velmi veselý člověk a říkal, to se musíš podívat, jak se všichni zatvářili kolem. A bylo to opravdu báječné. Kdo se zhostil odpovědí? Byla jste tam nebo vaši hosté? Já, protože já jsem říkala, no chce si někdo z hostů vzít tuhle otázku. Tady je volný mikrofon. A všichni sklopili hlavy. Ale tak v ruce, takovou rychlostí. To bylo velmi legrační. Ale tak já si myslím, že na to jsem musela odpovědět já, protože tam se ptal takový pán, co bych tomu řekla, kdyby mám být taky trochu zprostá. Já myslím, nebo že můžeme je večer, můžeme. No, že co bych tomu řekla, kdybych věděla, že on celou dobu, co se na mě kouká, tak masturbuje. A co jste na to odpovídala tehdy? Tak tento pořad jsem zrovna neviděla. No, já jsem říkala, že když se mu pak bude líp spát, tak si myslím, že mu to neublíží. Možná ještě taková otázka. V podstatě ze zákulisí vám tam někdo přepojující diváky kontroluje, kde ne, je na druhém? Ne, kde pak, to rovnou, je bez selekce. Okamžitě. To by nebylo ono. Nebylo by to ono. Ne, ne. Takže v podstatě se stane to, co se stane tady, jako přesně když tak. Já rovnou přepojím. A propo, vyzkoušíme to hned. Mm-hmm. Uvidíme, kdo že je tam. Dobrý večer, frekvence 1. No, dobrý den, já volám na váš rozhlas. Dobrý večer, ano, ale já vás jenom poprosím, vypněte rádio, věnujte se prosím. Jenom... Vypněte si rádio, protože potom nás jo, neslyšíte, jo, dobrý, má to zpětné vazby, děkujeme. A už se můžete ptát. Už tam máme paní posluchačku. Nevíme, kde, ale mají velký byt, protože tam to trvá dlouho od telefonu k rádiu. No, dobrý už je tam. Dobrý večer, Blanko z Prahy 7. Ano. Já bych ani žádnou otázku moc nemám, ale ano. Já bych Hanku pozdravit. Tak to jste moc hodná. Je, děkuju. Taky zdravím. To jste moc hodná, že jste se dovolala, třeba jenom proto, abyste pozdravila, protože jenom, já si myslím, no. Že i tohle to stojí za to. Prosím. Já vás slyším celou dobu, no. Už jsem řekla, že děkuju za telefon. Přímo k telefonu nemohu. Já vás slyším telefon. Vaše písničky jsem si pustila rádio, prostě to je kouzlo. No vidíte to, a to bude hned za chvilinku další. Jo, no, já, je. Já si zase pustím to rádio. Pustíte si rádio, ano, hned jak položíte telefon, už zase můžete pustit rádio. Ano. Takže, je-li to od vás všechno, já poděkuji i za Hanku, za pozdrav pro ní samozřejmě. Mějte se hezky, popřeju vám hezký večer. Ano. A zase někdy u nás. Naslyšenou. Naschledanou, naslyšenou. No a ještě možná, abychom dopovídali to naše načaté okolo pořadu, když nemůžu spát, kdy pak se můžeme těšit na další díl? No, on byl právě jeden minulý týden. Aha. A další bude počátkem října. Počátkem října. Jinými slovy je to vlastně dvouměsíční. Je to dvouměsíční. Nevím, jestli jsme říkali do vysílání, nebo jenom tak. Ne, to my jsme si jen tady jenom spolu povídali. Ano. Dobře, tak já myslím, že teď bych se mohla přimluvit opět za další písničku. Nachystaná je, kontroluji, a jmenuje se Maluj zase obrázky. Kdo ji složil? Prozradíme. Maluj zase obrázky. Něco, zdali chcete o ní, o té písničce. Můžu. Napsal Pavel Žák, napsal text i hudbu a je to jedna z nejkrásnějších písniček, které jsem vůbec za celou svoji kariéru zpívala a moc mě mrzí, že Pavel Žák už neskládá písničky, protože cítím v tom velké manko a ještě po něm zůstala myslím si, velká mezera. Mm-hmm.
Zkrátka je to vaše oblíbená, tahle ta. A tady je Maluj zase obrázky, Hana Zagorová. Hana Zagorová. A to ještě není konec. Je. Už tam nebude, teď jsem se lekla, jestli tam nebude ještě závěrečný verš a jestli jsem do toho nevlezla, protože to bych nerada. A dopovím, že písnička se jmenovala Maluj zase obrázky. Mám tu jednu otázku od pana posluchače Pavla, tu vám za chvilinku prozradím, ale nejprve přepojíme telefon. Frekvence 1, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, kdo pak je tam? Nikola z Orlických hor. Ano, Nikolo, vítáme vás a můžete se ptát. No, já bych vás předně chtěl obě pozdravit. Děkujeme, děkujeme. Já bych poděkoval paní Hance za ty nádherné písničky, které nám dala v minulosti. A doufám, že nám ještě nějaký dá. Já taky. Bude slibovat za chvilinku. Na kazety a na klasické desky. Ano. Ten všichni vlastníme CD přehrávač. My se k tomu ještě, myslím, vrátíme, ale já mám takový dojem, že když se vydává CDčko, tak je i kazeta. Ano, ano. Ano, je to tak. No, nevím, jak u vás, ale u nás není možný... Není k dostání. Není možný desku s Haničkou sehnat. Jo, jo. Tak to víte, co vám pak doporučím? Napište na Multisony. Jo, pozor, velkou vám... černou desku máte na mysli. No, nebo kazetu. Aspoň. Kazety. Kazety, ano, ale velké černé desky, já mám takový dojem, že už... Už se nedělají. Už ne, už se upustilo, a jsou to spíše výjimky v současné době. Dobře. Nikola. Ale kazety vycházejí. Kazety společně s CDčkem, přesně tak. Kdyby si mohli poradit teda, kam si napsat o nějakou kazetu nebo něco takového. Ale ty písničky jsou nádherné a myslím si, že... Přímo vydavatelství, eventuálně. Přímo Karel Wagner Multisonic. Multisonic, dobře. A ještě něco. Můžu něco jako přímo paní Hance? Ano, já vás slyším. No, budem to slyšet všichni, jestli vám to nevadí. No, paní Hanko, nešlo by udělat něco s tím, aby vás víc hráli v rozhlase? No, třeba v televizi. To byste museli udělat vy, posluchači. Já určitě nikam nebudu chodit, ať mě hrajou víc. Nechci s tím, jestli ty vaše písničky fakt líbějí, ale myslím si, jak jsem slyšel, nejsem sám. A vás slyšet z rádiu, to je unikum teda. Ale já myslím, že se to zase změní trošičku. No, musíte doufat, anebo někam napsat, to je taky dobré. Nikolo, já vám slibuji, že hned, jak se tady rozloučím s paní Hankou, tak už ji budu přemlouvat na další podzimní termín, jo? Takovýhle setkání mělo by minimálně hodně. Dobře, tak jo, je-li to všechno od vás, já poděkuji. Je to všechno. Mějte se hezky, pozdravujte Orlické hory, naschledanou, naslyšenou. No a v tuto chvíli, vážení a milí, poprosím vás, konec stop telefonům, náš čas se pomalu naplňuje. Ještě tady máme takové povídací resty. Jedna otázka, která zazněla během písničky od pana posluchače Pavla. Chtěl by vědět, zdali v pořadu, Když nemůžu spát, který vlastně jsme si říkali, další bude v říjnu, se třeba neobjeví Lucka Bílá, nebo zdali neuvažujete o tom, že byste si ji do pořadu pozvala? Samozřejmě, moc jsme ji chtěli, zatím jsme se nějak s termíny špatně srovnali, ale velká já si myslím, že se nám to určitě podaří. Ano. Bylo to určitě taky Drákulou, kde je Lucka hodně zaneprázdněná, ale vím, že ji určitě televize bude oslovovat na říjen. Ano, ano. Takže možná, že už v říjnu, možná, že v některým z určitě. Dalších dílů. Já ji mám taky moc ráda. Když nemůžu spát, který uvádí Hana Zagorová. To by bylo k tomuto a jinak posluchač Pavel se ptal ještě dál a já vlastně na to navážu, protože jsem chtěla na závěr našeho povídání představit vlastně vaše nové CDčko, které by mělo, nebo má už název Maluj zase obrázky dvojka. Vy jste prozradila už v úvodu, že by se mělo křtíti 10. září. Otázka od Pavla zněla, co tam najde za písničky třeba. Bude to opět výběr? Bude to výběr a zase od solo k trochu smutné lásky přes Černého páva, přes kap. Přes škoda, že jsem si nevzal. Zase příště se polepším a vemu si sebou seznam a strašně rychle ho přečtu. Ano, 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 abychom to zvládli. Každopádně můžeme třeba říci, že tady na jedničce, nebo ono je to bez čísla, Maluj zase obrázky, je písniček 14, tak zhruba tento počet se objeví. 16, dokonce 16, 16 dokonce. Neměli jsme to srdce nějakou vyhodit, ano. Co stalo se stalo, kdyby se vrátil čas, no a tak dál, no je jich tam hrozná spousta. Hrozná spousta, jiným on slovem je 16. No a ještě další CDčko leží přede mnou. Teď nevím, jestli je to úplná novinka, nebo jestli už CD disk je v prodeji, ale každopádně tady není Hanka sama. Mm-hmm. Tady je se Štefanem Margitou
A skladby opět více než zajímavé. Myslím si, že to je vlastně CDčko, které by se hodilo, pokud už teď přemýšlíte o vánočních dárcích třeba pod stromeček, protože tady jsou samozřejmě už i vánoční melodie. My si na závěr pustíme Ave Mariu, která si myslím, že se může hrát i v létě. Mm-hmm. Ale Hanko, povězte závěrem něco o tomto CDčku, které se jmenuje Ave. Tak to je CDčko, které už vyšlo k loňským Vánocům. Aha. Ale my jsme se Štefanem natočili ještě jedno, teď právě jsme ho na konci prázdnin dodělali a mělo by se objevit na vánočním trhu, čili někdy během října, a vlastně to bude taková AV dvojka. Té první desce jsme říkali vánoční, ta druhá je sváteční, protože tam nejsou koledy, ale zase to bude rozděleno tak, že Štefan zpívá malá díla klasická, já zpívám písničky, ano, a spolu máme dva duety. Z nich to jsou ta Ave, kterou si zahrajeme za chvilku. Ne, Ave to Maria. Je právě ta z toho loňského roku, ta deska, kterou držíte v ruce. Takže to je, pouze na tom novém budou dva duety. Přesně tak, a tohle je právě duet, který byl jediný na téhle desce minulé, čili na té desce z toho loňského roku. Mm-hmm. No, písnička poslední je připravená, nebo vlastně téměř klasika je připravená na závěr. Je mi líto, náš čas vypršel dokonce, já ty hodiny nechci vidět tady na týzdu. Náš čas vypršel, na mě, abych poděkovala za návštěvu, abych vám popřála hezký zbytek léta, pokud ještě pojedete někam na výlety, nebo třeba ještě i na zářijovou dovolenou, abyste odpočívali, aby se vám v práci dařilo. Budeme se těšit na nové písničky, na nové desky, i kdyby to byly třeba jenom výběry, ale zaplať pánbůh, že se na ně nezapomíná, že se zkompletují, budou třeba na dvou, možná i na více CDčkách do další budoucnosti. No a Hanko, co říci závěrem? Držím palce, děkuji za návštěvu, těším se někdy příště. A teď se taková otázka na závěr. Přijdete zase někdy, když vám zavolám a pozvu vás? Samozřejmě a moc se budu těšit, protože to bylo moc příjemné. No posezení. A teď jste si to zavařila, všichni to slyšeli a budete muset přijít. Ráda, ráda. Děkuju moc, šťastnou cestu domů, ať se daří a zase někdy příště. Naschledanou, naslyšenou. Naschledanou. No a já dodám, že mým posledním dnešním večerním hostem byla paní Hana Zagorová. Děkuju moc, dobrou noc.